Všichni zdravím z FizzyFestu, určitě na tohle video dejte takový 500 lajků na Sir Exit. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak běžte dolů pořádně, ujďte do toho tlačítka lajku a běžte dolů a klikněte i na tlačítko odběra zvonečku a odebírejte tenhle ten kanál. Tak jo, mějte se hezky a ahoj!